A to tady bydlí, vole. To je hodina, ty vole. To je hodina, prdě. Jak mi tam dupem o tom řeku. Ale to je nějaký vzdálený strýda, vole. To je bejk, ty vole. To je zábané, že jo. Bejda, trata. To tak až se za 100 chystá, ten se doma 100 chystá, jemu se to líbí. Ten se doma 100 chystá. Dal si na mě a 10 valek diskoušků. A já křičím. Já chci ještě. Zase na mě.